Co vás na práci nejvíce baví? Řešení velkých problémů, které ještě nikdo nevyřešil. Váš nejoblíbenější filmový robot? Nesleduju filmy, kde hrají roboti, bohužel nemůžu odpovědět. Měli by roboti mít možnost vlastnit věci? Rozhodně ne. Robot je hardwareová součást našeho života, která by neměla nic vlastnit. Může se robot zamilovat? Nemůže. Myslíte si, že jednou nepoznáme, že vedle nás ve vlaku sedí umělá bytost? To si myslím, že je možné. Dneska nejsme schopni rozpoznat, jestli na druhé straně internetu sedí člověk nebo algoritmus. To samé se může stát v té fyzické robotice. Napadne vás nějaký vtip o robotech nebo umělé inteligenci? Já jsem poměrně suchý vědec, takže vás zklamu, vtipy o robotech neznám. V čem umělá inteligence člověka nikdy nepřekoná? Ve schopnosti pečovat o lidi. Stal se vám v souvislosti s umělou inteligencí nějaký trapas? Nemůžu si vzpomenout. Hloupnou lidé kvůli technologiím? Lidé jsou pohodlnější, to ano, a dostávají před sebe informace, které chtějí vědět, že se uzavírají se do těch echo chambers, do těch sociálních bublin, ale to je vlastně díky umělé inteligenci. Nechal byste si do těla implantovat nějaký čip, který by vám třeba zlepšil život? Nenechal. Kterou činnost byste robotům nikdy nepovolil? Rozhodovat o životě nebo smrti člověka. Už jste jel autem, které se samo řídilo? Ještě ne, těším se na to. Čeho se nejvíc bojíte? Bojím se toho, že umělá inteligence a robotika změní trh práce do takové míry, že na to společnost nebude schopna rychle zareagovat. Máte doma nějakého chytrého robota? Nemám. Zeptal byste se něco vy mě? Co vás fascinuje na umělé inteligenci? Mě fascinuje ten neuvěřitelně rychlý rozvoj. Děkuji za rozhovor. Já taky děkuji.